Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa, tohle experimentální, protože let's play, protože tady točím s tou blbou akustikou, protože nemůžu mluvit moc nahlas a tak. Tak uvidíme, co z toho bude. Jdu si zapařit Heroes of the Storm a zkusím, jak mu toho třeba bude mluvit, jo? Protože u StarCraftu mi to moc nešlo. Takže tak, takže jako experimentí. Tak jdeme na to. Teď je nový hrdina, tady Maiv, furt jí banujou, to je ženská asi. Protože když byla na PTR-ku, jako na testovacím serveru, tak byla strašně přesílená. Tak, já jsem ranked, Hero League, a jak vidíte, tak jsem Demolition Game, to znamená, když tuhle hru prohraju, tak spadnu vlastně do nižší ligy, jo, do bronzový. Takže uvidíme. Včera jsem taky takhle začal, pak jsem dvě hry vyhrál, a pak za dvě hry prohrál a skončil jsem zase tady. A dobrý, já jsem chtěl prostříhat ty momenty, kdy se bude třeba čekat na hru a tak hned se nějaká hra našla. Ty vole. Tuto mapu nemám rád. Mám last pick, takže to já pak nestříhám, aby se to nečekalo, protože tady kolikrát lidi čekají na poslední chvíli, když něco vyberu. Takže uvidíme. Povinný pozdrav, pokouším se zlepšit týmovou morálku, že hned začnu všechny zdravit. Mám chuť tady hrát tu, no, chromí, to je tady docela silná, ale když prostě jsou ideální tým, tak ona tolik dobře asi nefunguje, no. A teď mi zabanovali Valu, no. Ale tak jsem last pick, tak třeba budu se hrát supporta, ale nechám si branou tu chromí. Za Gul'dana lidi docela hrajou, ale nepřijde mi zase tak jako nějaký přehnaný. Jako je má hodně spamuje ty kouzla, má dosah. Zíbo je tady docela dobrý na tuhle mapu. Když pojede pavoučí build. Ale Mink je tady taky dobrá, no. Jak se jmenuje Rekt? No, ty vole. A to bych mohl dobře skantrovat. Delta jsem, jako. A nebo... Nebo tou chromí by to šlo taky. Takže máme specialistu, supporta, warriora, který není moc tankový, tak zároveň, co si jdeme tady typek fortuna. To bych chtěl nějakou, tyho bych měl valu, no. Tak si jdeme. To možná pak toho kalta se zkusím. Ale kromě je banutá, no, to vyřešíme. Zatím to vypadá, že se docela domluvíme, no, to je dobrý. Zapomene na ban, se s náma tady píše. Mu radím, zajímavý skin, čipače. Genji mě nějaký brdá, ale dobrou čočku, těma mám se ho vzít. Ani ho zase nemám, tak jo. Zkusíme Kaltase, no. Morales mě prej nenechá, no. To jsem zadej, co uděláš, až na mě doběhne Genji. Tu dva tanky mají a dost výrazný tanky. Dvakrát damage a jeden support. My máme taky dva tanky, dá se říct, no jsou nějaký na půl. Máme Ziba a mě, no, ty vole.
bude muset sustain mít, ale jo, styčí s tím docela vydrží. Jo, moc tomu nevěřím. Zase tam bude to neustálý učení, protože prostě mě učí notebook, no. A to bez stejně vystřihnu, než to naběhne. Zkusím tak nějak komentovat, co dělám, no. Jak se to tak dělává. A mluvit a koukat do kamery, teda myslím. Ale tuto mapu fakt nemám rád. Ale nebanuju si ty mapy, no. Tak, takhle se jedu zásadně na ten Flamestrike build. Takže první úkol je nasbírat 20 staků. Protože mi pak zůstane ta zvýšená damage, když budu umírat. Takže moje taktika je, že vlastně Moje taktika je, že se držím zpátky. Vyšetřím manua, že jo, čtvrtýho levelu, kdy si beru manata. Takže si držím zádu, abych nechcípnul a abych nazbíral ty staky. No. Tam občas někdo číhá, tak mi to tam pošlu. A když říkám, že šetřím manata. A teď se snažím házet flamestrike zároveň na miniony a zároveň, abych to, i když už mám tři, už mám tři staky. Takže zároveň, abych... Dobře. Abych dostával sticky a zároveň čistil lani. Takhle to vždycky začíná, že se všichni teď mydlej na prostředku, no. To před těma rokem a půli jsem hrál vůbec nebyla na tom vestu, když se chtějí takhle mydlit. A na další lani se dostaneme až později zase. To tornádo zase tak často jako nepoužívám, no. To je tam ještě tři manu. Tu ten je nějaký vyvážný. Tak mu tam pošli tu bombu. Docela jsme potlačili, tak to je dobrý. Chce někdo je to? Jsem z taků, to určitě nejprve co. Oni nemají žádný, no nemají. Že mě nemůže nikdo je přitáhnout, můžu mě dát jenom stun. A to je tak všechno, to ještě není zase tak špatná kompozice. Akorát ten Genji je takový obramný. Si dám, ano. To si tapnu radši dřív než později, tu studnu, aby se mi mezi tím ten cooldown odepl. A pak jenom z toho můžu vyskočit vlastně. Tak aspoň jsem dostal stack od mou radina. Jo, já můžu dát flamestrike na tu. Jak Alex teda zahází to léčení, že hodí na zem ten znak. Tak já do toho můžu hodit flamestrike vždycky. 13 taků, vypadá to dobře. I ten náš tým celá tím funguje. Počíme, nahoře se farmí. No, už nemám manuál. To je smana tap. Dobře, 3 staky. Takže aspoň si manu naberu předtím, když bude první objektiv. Skin na kalete se mám. Takový jako vypadá pro mě jak ten jeho, no a k tomu mám tohohle obrněnýho koníka. To jsme trochu podělali. Tak příště. Mám 18 taků, teď to jsme podělali na mě. Ale to dopadne. A mám to, paráda. Tak teď můžu začít pořádně hrát. Mám zvýšit.
additional damage. Já se vždycky držím na léně, kdy jich je víc. Aby jí dával co nejvíc damage. Burned flash. Jo, to se hodí proti tankům. Já jsem vždycky myslel, že to dává větší damage, když jich je víc zasažených, a on to dává větší damage procentuálně podle maximum zdraví. Zíbo to se odpojil. Na všechny. Stačí se umřel, to nedáme. Tak to dali oni, ale my jsme zaspoň my kdy dali, no. Máme aspoň vyšší level. Já to jdu podpořit nahoru trošku, co se tady zatím bydlej. Mějte se tam na pozoru. Se dá to doberu plást, jo, to můžu. Sice to neplatí na všechny, ale ten se mi prostě nebaví. I když na okupování ty věže by bylo dobré, ale on nemá moc vytrvání. Už se vrátím za chvíli. Jo, teď bych ani hodil to pyroblast, ale dobře. Zvládli to. Teď ukolit má deflect, takže chci to. Dobře. Musím si dát pozor na to, když dám vždycky deflect. Musím se promanu ještě. Dobře, my máme dvě věže, jednu věž na výjivce a dvakrát jsme střelili, tím jsme to vyrovnali. Už vedeme. Paráda. A jediné, co můžu udělat, tak spamovat kouzla. Oni to musí mezi tím držet. Na tu lini, ta nás taky spavuje pěkně. Ten na Zeebo má nějaký dřevěný PC, tě. Bude ten. Vidžetím, tyho, nemám to.
mě pochválit, mě pozítit morálku. Nazdíbu se pomstí, ale smrti. Vzítla do vzduchu a tím mi zrušila pyroblast. Obraný, tak ti tam pošlu pyroblast. Menší. Zkusíme to se? Obecně bose vždycky varuju, aby na něj nechodili, protože to je vždycky velký risk, ale my jsou teďka dole, takže to zlosti to stihneme. Tak ten boss je zajímavý v tom, že ten s náma nejde pak bojovat, ale jenom vyšle zase střely, no to je já tady. Super. Ani nebudeme mít 20, level 20 možná, ale to mě nevedí, jenom je 16, když mám ten dvojitej time strike. Ne. Tak. Když mi zmizí dosahu, tak se mi to zruší. Dobře. Takže jsem já tam skočila do toho, jo. Na Genjiho se musí vyrašnout, no, jinak on prostě zdrhne. Nepomohl jsem ti, sorry. Jo, to už máme. Dobrý, tak mě spadl nejší, jak je to tam. No, teď jsem to přehnal, tak to asi nedám. Takže to přesně dopadá, když člověk vede, tak se začne pak machrovat a umírá. A tady v té hře se to strašně dokáže vymstít, jo. To ještě jsme nevyhráli ani náhodou, ale 26. 26 střel, ještě to ještě dost času. A bojte je flame strike. Teď to vlastně hotovej, no ten 20. level, to už je takový, ten Galtas má ten 20. level takový o ničem trošku. No. Ale mám nejvíc, možná budu mít MVP zase. Mám nejvíc damage proti nepřátelům, i dost siege damage, takže. Pouštět pyroblast na tanky samozřejmě je zbytečný, a teď jsme vyhráli, to už je. Jsou všichni. Jo,
teď máme i všechny ty, všechny věčičky, takže to už je to... Tak dobrý odplay tohle, když jsme takhle tak krásně vyhráli, jestli mu to docela mohlo, tak dobrý. Takže to stačí. Nejsem MVP, jo, na zíblo ty vole, který jsem odpojoval. No jo, no, to je jedno. Já jsem dostal nejvíc, něčem dávám body sobě, pokud někdo je fakt dobrý, tak to... Tak to dám jim, většinou sobě. Tenhle skin na Kratos se bych chtěl, no. Aspoň takový zajímavější a ty jiný se mi nelíbí. Jo, vyšší level. Paráda, takže ještě si můžeme zalosovat tu druhličku. Tak to je dobrý ten. Teď je tenhle speciální event Lunar New Year, protože čínský nový rok. No ale beru, tady z toho se mi nic moc napadat nedá, no. Ale když tam mám už nějaká vyšší druhla, tak tu většinou relo dávám, abych zkusil, jestli tam je něco lepšího, protože já mám 30 000 laťáků, jo, po tom roce a půl, jak jsem se vrátil, tak oni přehodnotili prostě levelování a tak, tak jsem dostal mrtě peněz navíc. A ještě se podíváme na ty skiny. Protože, Kyle, když se podíváte, co má Kyle to za skiny, jo. Tak tohle jsou ty základní a tyhle ty různý barevný varianty se mi nelíbí, pak je tenhle robotický, ten se mi taky nelíbí. Pak je tenhle ten, jako tenhle ten steampunkový, to je taky divný. Myslím, ty je prostě ty fantasy skiny, no. Pak je tenhle ten jako anime, že jo, jak nějaký cyberhawk, no. Ale pak jsou tyhle ty čínský a ten by se mi nelíbí, už tam je červený, no. Ale stojí 600 z těch shardů, ale to já nemám. No. Tak jo. Tak to by byl můj experimentální let's play z Heroes of the Storm. Jo, snad se vám to líbilo, když jste to dokoukal, no moc asi jo. Tak díky za to a samozřejmě po víkendu se zase vrátíme k nějakým normálním videím, kontroverzním, který vás budou šokovat, jo, ale znáte mě. Ale, jak se říká, nic neslibuju. Dejte like, pokud se vám to líbilo, nějaký komentík můžete taky. A uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.